takže zase ven. A na patologii. Mě tam nepustí určitě. Ano? Ahoj. Nesete mi něco? Jo, jo. Dodací lístek. A ten jsem musel někde nechat. Tak si ho vyzvedněte. A, jasně. Ahoj, mami, jak je? Co jsem to ale za člověka? Stojím tady u postele svojí mámy, která je v kómatu, a jediné, na co dokážu myslet, je, že mi o své nehodě lhala. Musím říct, že mě její bezmezná upřímnost a dobrodiní vždycky strašně štvaly. Pokaždé, když jsem něco provedl, tak se mi okamžitě před očima zjevila její tvář jako varovný, vztyčený prst. Ale teď už je mi jasné, že mi lhala. A to se mi líbí ještě míň. Co mi ještě zamlčela? A hlavně proč? Žádná změna. Klidně a pravidelně oddychuje. Ale ani náznak toho, že by vnímala okolní dění. Žádná změna. Klidně. Co když maminku vypojím, aby to pípalo tady a naběhla jsem doktory? Tady na nějaké kabely. Většina z nich vede k senzorům, na které je napojena moje matka. Je to teda hnusný, jo? Přístroj jen kontroluje životní funkce mojí mámy, takže se nic nestane, když tady vytáhnu jeden kablík. Jo, ten mě tam vlastně nepustí. Tady leží nějaký dodací lístek na tekuté mýdlo. Výborně. Možná mi ten dodací lístek k něčemu bude. Vezmu si ho sebou. Jo, ale sestra už se vrátila, takže to musíme udělat ještě jednou. A rychle přes hlídače. Tak znova. Jsme hrozně nenápadný, taháme tady kabely. Raději ne. Mám všechno, co jsem potřeboval a máma musí odpočívat. Aha, takže už nám stačí jen ten dodák, dobře. Ano? Ahoj. Nesete mi něco? Jo, jo. Dodací lístek. V pořádku. Tak se zatím mějte. Ne tak rychle. Co chcete dodat? Tekuté mýdlo. A to máte kde? Kde je ten balíček? To jsem ale vůl. Musel zůstat ležet ve voze. Neuvěřitelné. To by si za našich časů nikdo nedovolil. Ach ne. No, stane se. Dojdu pro tu krabici. To by se za komůšu nestalo. No, tak u tý mydlo nemám, ale kde ho mám sehnat, sakra? Dobr dám. Nemáte mydlo? Dobrý den, Rosie. Máte plno práce? Co chceš? Znáte tohoto muže? Co? Je snad zapletený do Fullerovy vraždy? Určitě jo, že? To je hned vidět. Takový drsňácký ksicht, to bude určitě pěkný prevít. Tak znáte ho nebo ne? Ne. Takže neznáte. Už jste slyšela, co se stalo Fullerovi? Není to skvělé? Skvělé? Tak jo. Konečně se tady něco děje. Krvavá noční vražda, podezřelá cizinka. Kdo ví, co ještě vyplave na povrch? A napadlo vás, že by ta podezřelá cizinka mohla třeba být nevinná? O, ano. A vrah je stále na svobodě a vraždí dál. No jasně. Možná, že je to prodavačka z obchodu se suvenýry. To není vtipné. O tomhle se nežertuje.
Kráva. Co mi můžete říct o hotelu kousek od pobřeží? O hotelu Wild Coast? Patří rodině starousedlíků. Už tady stojí tak 100 let, je v dobrých rukou. Říká se, že jim to jde. Přijde mi to tam ale trošku škrobené. Žádné skandály? Šéf moc nevychází se svým synem. Ten se potlouká někde v Portlandu. Je něco jako hudebník, ale nic přesnějšího nevím. A jinak? Sem tam se tam konají ilegální hazardní hry, ale policie nad tím vždy přimhouří oko. A proč to dělá? Co já vím, možná, že inspektor taky hraje pokr. Díky. No jo. A, tak Rosie asi mejdlo nemá. Prázdná krabice zákazníka si balík vybalil rovnou tady a nechal tu krabici jen tak stát. To jsou teda lidi. No, můžeme tvrdit, že je tam mejdlo. Tak uvidíme, jestli mě tam je teď pustí. Když mám krabici, mám propustku. Nesu mejdlo. Ano? Ahoj. Nesete mi něco? Jo, jo. Dodací lístek. V pořádku. Balíček? Ten mám tady. OK. Dobrý. Můžu teď už dovnitř? Ne, nemůžeš. Kde máš průkaz? Ježišmarja. Cože? Průkaz návštěvníka. Měl jsi ho vyzvednout u sestry. Ale no tak, co je to za výmysl? Já chci jen doručit tuhle krabici. A na to člověk potřebuje průkaz. Dělá vám to radost, že jo? Dá se to tak říct. No, skvělý. Tak mi dejte chvilku. No, sestry se zeptat nemůžu, že jo? Určitě průkazku nedá. Zdravím. Dobrý den, pane Michaelsi. Co pro vás mohu udělat? Co ten váš hlídač tak horlivě střeží? Ach ten. No, mezi náma. Nemá všech pět pohromadě. Tam vzadu je pitevna, sklad, umývárna a garáže. Proč by se to mělo hlídat? Tady jsme v Biddefordu. Nekrade se tu. Na nejvíc tady zamordují pár lidí. Ale ne tak často. Pojďte, jenom o, promiňte, o ničem takovém bychom vtipkovat neměli. No, nevypadá to, že byste měla strach. Nebojím se. Je to první vražda po dlouhé době. Nemyslím si, že by se to v brzké době mělo opakovat. Aspoň, že tak. Mohla byste mi dát návštěvní průkazku, prosím? Tu nepotřebujete. Ta je opravdu jen pro doručovatele. Ale vždyť zrovna takovou máte na sobě. Dick, náš hlídač trvá na tom, aby ji každý zaměstnanec nosil. Já bych to až tak nepřeháněla. Návštěvníci by se takto obtěžovat neměli. Rozumím. Jo, takže sem na oddělení se vlastně dostane každý. Ne, to ne. Každý se tady musí nahlásit. Nemusíte si o svou maminku dělat starosti. Samozřejmě, že ne. Ta přece leží v komatu. Tak jsem to nemyslela. Kdo všechno má na pitevnu přístup? Zaměstnanci nemocnice samozřejmě a policie. A podle čeho hlídač personál pozná? Chcete se tam nějak proplížit? To bych vám nedoporučovala. Dick všechny zná. Nemůže přece znát každého, kdo sem přijde. No to asi ne. Doručovatele samozřejmě nezná, ale zaměstnance zná lépe než sám sebe. Mám takové podezření, že si prochází naše osobní záznamy. Díky za informace. Dobrý stolk. Nemáte zač. Dobrá, ukazku. Ukazku nemám, ale mám chleba. Doktore, nemohl byste mi prosím půjčit vaši ukazku? Jenom potřebuji okrásit jednu mrtvolu a hned vám ji vrátím. Doktore Newhouse? Ano? Co to tady máte za kartičku? To je z nemocnice. Co pak není jasné, že jste doktor? Tolik lidí snad v nemocnici nepracuje. To jsem taky říkal. Ale Dick, náš hlídač, na tom trvá. Je díky, opravdu díky. Svědomitý, ale asi má špatnou paměť na tváři.
Co mi můžete říct o tom hlídači z nemocnice? Je přinejmenším zajímavý. Dřív pracoval u policie. Měl nějaké problémy. Když ho vyhodili, stal se hlídačem. Ty ho znáš? Včera seděl v restauraci. Aha, no ať si o něm myslíš, co chceš, rozhodně svou prací žije. To celý život něco hlídá? To nevím, ale svou práci bere velice vážně. Někdy snad až příliš. Tak to bylo zatím vše. Klidně zase přijď. Zas ním mám poprat, abych mu to mohla šlohnout. Leba už mám, další nechci. Prosím vás, paní Bibová. Co je? Jedno kafe. Dal bych si šálek kávy. Hned to bude. Fungovat, jo? Ty vlasy, jo? Chudák. Horký kafe, do klína. Au, to pálí! Pane, jo, promiňte. To jsem opravdu nechtěl, promiňte. Už je to dobrý. Nekecej! Si myšlenka má někde jinde. Ty lžeš, to je strašný. Jsem nechtěl, promiň. Dejte mi to, doktore. Tu skvrnu vám vyčistím. Děkuji. Aha. Nemějte mi to za zlé. Nic se nestalo, jen to musím schladit. Potřebujem průkazku. No, to je teda pořádná skvrna. Ale průkaz je na plášti pořád připnutý. Výborně. Průkaz bychom měli. Snad to bude tomu hlídači stačit. To vážně ten hlídač nepozná, že jaksi nejsem doktor Newhouse. Tak jo, znovu a lépe, tentokrát by to mohlo projít. Ano? Ahoj. Nesete mi něco? Jo, jo. Dodací lístek. V pořádku. Balíček? Ten mám tady. OK. Můžu teď už dovnitř? Průkaz mám taky. V pořádku, můžeš dovnitř. Necítím se tady zrovna dvakrát dobře. Každý rok umírají tisíce lidí na nějakou infekci, kterou chytli v nemocnici. Fakt? Ale nemyslím, že to vyřeší posedlost hygienou. Běžným čistícím prostředkům je nějaká bezpečnost zdraví ukradená a bacily postupem času taky vydrží čím dál víc. Všechno kolem je pěkně čisté. Je fakt, že mrtvý člověk nadělá podstatně méně nepořádku než živý. No, ale to jen v případě, že ho nerozřežou na kousky. Ano, tak jde, René, jsi morbidní. Tady leží injekční stříkačka. V celku těžkého kalibru. Nejspíš slouží k odsávání tekutin. Očkování proti chřipce bych tímhle opravdu dostat nechtěl. Nech se pro slony vepsí. Celkem 6 spisů. Tak se na ně podívejme. Jsou to seznamy osobních věcí, které měl mrtvý u sebe. Ale nejsou tady žádná jména. První je označen číslem 394. Řekl bych, že se čísla na seznamu shodují s čísly schránek. To znamená, že pokud zjistím, který seznam patří k Fullerovi, přijdu taky na to, v které schránce jsou jeho věci. Dobrá, číslo 394. Kartáč na vlasy, rtěnka, klíče od auta, zrcátko. Ne? Tohle by asi jen stěží měl Fuller v kapse.
číslo 412. Peněženka, klíče, polaroidová fotka. To by mohlo být Fullerovo. Okamžik. Snubní prsten. Fuller nikdy nebyl ženatý. Takže 412 to taky nebude. Číslo 433. Kreditní karty, náušnice, řetízek na nohu. Ne. To není Fullerovo. Když takový řetízek by určitě se... Číslo 448. Peněženka, řidičák, kreditní karty, klíče, účty. Nevyloučil bych, že to může patřit Fullerovi, ale jist si tím určitě nejsem. Číslo 442. Řidičák, fotky nějaké drobné, dudlík, dětský zásyp. Ne. No tak tohle Fullerovo určitě není. 399. Nůž, kapesní svítilna, lyžařská maska, pak klíče, nějaké drobné, plastikový sáček. Pokud se Fuller zrovna nechystal na nějakou vloupačku, zatímco byl sám zavražděn, pak to jeho určitě nebude. Co to bylo za číslo? 412? Číslo 448. 448. Už zbyla jen jedna schránka. To musí být ona. 448. Zhruba tucet neprodyšně uzavřených schránek. Každá je označena nějakým číslem. Nejspíš se do nich ukládají osobní předměty mrtvých. Číslo Fullerovy schránky je 448. No jo, ale kde je? A to není? Jo, je, dobrý. Tohle je schránka s Fullerovými věcmi. Fullerův svazek klíčů. To by se mohlo hodit. A tady je jeho peněženka. Řidičák, pár dolarů, kreditky, nějaké účtenky, ale žádné tajné číslice nebo tak něco. Vezmu si jen ty klíče. Peněženka a zbývající věci by mi stejně byly k ničemu. Ale jo, teď na tom. Na řidičáku je váha, na americkém řidičáku bývá váha. Nic zajímavého už tady není. Člověka, tak nic. Tady asi někdo vycházel z toho, že se do Biddefordu nastěhuje minimálně 50 000 obyvatel. A nebo to jednoduše někdo s počtem chladících boxů trochu přestřelil. Mají to tu připravené, jako by půlka města měla dostat hromadný infarkt. Kovový zavážecí vozík. Lůžko má zaoblené hrany, aby krev nekapala na zem. Na těch gumových kolečkách působí tak trochu rozvykle. Možná, že ho kvůli pitvě odvezli do jiné místnosti. Přesně takový vozík stojí venku na chodbě. Myslím, že má sloužit k převozu mrtvých. Vrchní část se dá oddělat. Tak se jdeme na něj podívat. To není pěkný pohled. Tady žádné důkazy nenajdu. Svlekli ho do naha. Tady žádné důkazy nebudou. No, co by se tady ještě dalo tak jako udělat? To jí za dveřma vdlubou, ne? No klíče už. V trezoru už pro mě nic zajímavého. Počkat, ale já mám jeho klíče. Tady je to s tou... Ten šestihrán. Osmihrán. Šestihrán. Šesti to bylo. Uvidíme, co se stane, když otočím klíčkem. Tak, hodiny jsem natáhl. Teď zastrčím klíček dovnitř. Ach, něco tam klaplo. Znělo to, jako by se v hodinách něco uvolnilo. Ale, co pak to je? Nějaká krabička? Krabičko? Krabičky mi radím. No tak honem, ať to odsýpá. Doufám, že tam Fuller schovává něco, co souvisí s těmi tajnými dveřmi. Čtyři negativy. OK. Je mi jasný, co mám dělat. Tady tu pucle znám. Dobře. Tak to bychom měli. Tady můžu negativy posouvat a otáčet. Zkusím je seřadit nějak smysluplně. Tak jdeme na to.
to je ono. 2482. Dobře, já. 2482. Správně seřazené, to dá dohromady číslo. To je určitě kód k těm dveřím ve sklepě. Fuller to tak měl asi zařízené, kdyby ho náhodou zapomněl. Dobrá, ale ještě pořád nemáme tu váhu. Takže... Hlavně, že tam leží lékařská zpráva, ty vole, tam jeho řidičák a my ho budeme vážit. Oh. A kde je logika? Já jsem předpokládám, že ho budeme vážit. Máte někde napsanou jeho váhu, prosím vás. Prohledali jste Fullerův dům pořádně? Tak důkladně, jak bylo třeba. To znamená? Máme tady vraždu a jednu podezřelou, která byla prakticky přistižena při činu. Takže jsme vyfotografovali místo činu a zajistili stopy, aby bylo vše zdokumentováno pro další vyšetřování. Prohledali jste i sklep? Jen zběžně. To jsem si myslel. A policistku vůbec nezajímá, proč se na to ptám. Znal jste Fullera? Choval se k ženám jako prase. A proto si zasloužil, aby ho někdo zabil? Proč by ho Angelina podla minimálně 10krát? Proč by to měl udělat někdo jiný? Podle mě to vypadá jako zločin zvláštně. A Angelina ho skoro vůbec neznala. Možná byla bez sebe. Studentka literatury z Anglie v pominutí mysli? I to se může stát. A kdo říká, že Fullera neznala? Možná k tomu měla zatraceně dobrý důvod. Než někoho obviníte z vraždy, neměli byste mít naprostou jistotu, že to udělal? Ne u tak brutálního zločinu. Pachatelé tohoto typu vražd jsou nepředvídatelní. Nemají to v hlavě v pořádku. Cokoliv u nich může způsobit agresivní reakci. Možná, že žádný motiv neměla a udělala to v pominutí smyslu. Jak se Angelině daří? No jak asi. Je v šoku. Bojí se. No to je pochopitelné. Je to studentka z Anglie. Pak přijede sem a obviníte jí z vraždy někoho, koho skoro vůbec neznala. Fakta mluví jasně. A přesto jste vedle. Byl to někdo jiný. Podívejte, ještě jsme nic neuzavřeli. Vezmeme v úvahu všechny skutečnosti. Ale dokud vyšetřování neskončí, budeme si muset vaši přítelkyni nechat tady. Už jste našli toho chlapa? Ne, ještě ne, ale vyvěsili jsme jeho podobizny. Nebude to trvat dlouho, pokud je stále ještě ve městě. Pokud je vrahem on, tak už je nejspíš stejně pryč. Pokud není ve městě, no, prozatím bych jej považovala za svědka. Fuller si na dobráka jen hrál, to ještě nevěděl? Nepřekvapilo by mě to, víte něco určitějšího? Překlep v dabingu. Mám podezření, že lidi kolem sebe vydíral. Opravdu? To je ale vážné obvinění. Zatím nemám žádné důkazy, ale postarám se o ně. Nedělejte nic nerozvážného. Raději se mi při vyšetřování nepleťte do cesty. Na to se spolehněte. Budu totiž hledat jen na těch správných místech. Vy opravdu věříte tomu, že Angelina Fullera zabila? S vírou to nemá nic společného. Našli jsme ji potřísněnou krví, svraženou zbraní v ruce, jak stojí nad mrtvým. A co tam vůbec hledala policie? Myslíte uprostřed noci? No, dostali jsme tip. Tip? A to se vám nezdá podezřelé? Ano. Je to důvod, proč chci najít toho tajuplného neznámého. Myslíte toho, kdo vám dal ten tip? Pokud to byl on, volal anonym, který tvrdil, že s Fullerem mluvil těsně před vloupáním. Pokud ten neznámý slečnu Morganovou opravdu sledoval, určitě ji viděl vcházet a zase vycházet z fotostudia a pak upozornil policii. A nebo ji vlákal do léčky. No to ano, smysl, na to se můžeme dotyčného zeptat, až ho najdeme. Nad mrtvým, ne? Víte o tom, že moje matka včera taky málem zemřela? Ne, to nevím. Co se stalo? Spadla a poranila si hlavu. O, to je mi ale líto. Popřejte jí ode mě brzké uzdravení. Nepřijde vám to divné, že se tady objeví ten Angličan a hned druhý den máme jednu mrtvolu a jednu těžce zraněnou osobu? Chcete tím snad naznačit, že to nebyla žádná nehoda? To nevím.
Myslím, že bychom neměli pronásledovat nějaký přelud, Darrene. Musíme objasnit skutečný zločin. Už jste našli toho chlapa, co Angelinu pronásledoval? Ne, ještě ne. Promluvte si se seržantkou Kinyovou. Tohle pátrání vede ona. Jsem si promluvila, ale ta ženská teda není zrovna dobrý zdroj. Co byste řekl tomu, kdybych vám ukázal dopis, kterým Fuller někoho vydíral? Řekl bych, že se začínáte plést do vyšetřování, a to přesto, že jsem vás předtím varoval. Jste důkazy, tady je máte, tak když vám řeknu, že jsem ten dopis našel v popelnici, která stála na veřejném prostranství? Tak bych se zeptal, zdali máte důkazy, že je to dopis Fullerův. Mohl jej tam hodit kdokoliv. A to, že jste ho našel zrovna vy, o jeho pravosti také příliš nesvědčí. Aha, chápu. V tom případě jsem žádný vyděračský dopis nenašel. Musím se dostat do té tajné místnosti. Tam jsou důkazy, že Fuller paní Bibovou vydíral. Jsem přesvědčen, že ten Angličan vlákal Angelinu do pasti. Když myslíte? A co se vám na téhle teorii nelíbí? To samé, co se mi nelíbí třeba na teorii, že Fullera vysáli upíři. Prostě to není pravděpodobné. A to by co by bylo... toho Angličana vedlo ke spáchání vraždy a proč by to sváděl na slečnu Morganovou? Třeba ho unesli mimo zemště. Přesně na tohle musím přijít. Když myslíte? Dobrá, no, tak jsme se pokecali. Vůbec nic jsme nezjistili. Policii museli přednedávnem vybavit novými počítači. Všechno jsou to nejmodernější 486. Nejmodernější 486, jo. Pachatelé, oběti, zločinci, osudy. Všechno pěkně zařazeno do složky a archivováno na věčné časy. Když se nějaký případ podaří objasnit, tak spíš proto, že do hry zasáhla šťastná náhoda. Ahoj, mami, jdu si pro váhu. Tak dobrá, vezmu tu těžkou věcičku sebou. Vlastně je tak trapný, prostě si založí váhu do saka v pohodě. Nic se neděje. Hej! Ještě jsem na něco zapomněl. Nejdřív budu muset odlákat hlídače. Strkat ten těžký vozík na váhu mi nepřipadá jako dvakrát nenápadná činnost. Tak pošleme chlapíka na výhled. Natáhl jsem trochu projímadla do injekce. Výborně. Projímadlo jsem přidal do limonády. Chuťovka.